Počkej, tam, to je moře. Molo, jsme v Brightonu, Janička. A tamhle na přechodu nám stojí markétky, obě dvě. Počkej. Tamhle jsou vlny. Molo, paní. Tady ty dvě krásky. Nikita zase držte cigáro. Já ne, teď ne. To je totiž náhoda. A ty dvě už jdou tamhle. Veď tady fakt hezký, mimochodem to jsem já, ahoj. Už jdou. Máte? Mají náplast, jsou spokojené. A jdou k moři si sednout a dát si sígo bez tak. Ahoj. A to jsou oni 4.